V současné době probíhá na stránkách obchodního řetězce Lidl hlasování o takzvaná rákosničková hřiště. Městská část Líšeň je tam zařazena taky se svojí prodejnou na Trnkové. Podle informací společnosti Lidl jsou investice ve výši 1,5 milionu korun do dětského hřiště a jsou tam definované nějaké podmínky. Mám tím na mysli rozměry hřiště a pozemek nesmí být zasíťovaný. Moc bych vás rád požádal všechny, co chcete nové rákosničkovo hřiště i v městské části Líšeň. Prosím, hlasujte na webových stránkách Lidl rákosničkovo hřiště. V sekci hlasování si najdete Jihomoravský kraj a tam prodejnu Lidl Trnkova a prosím, dejte nám hlas. Hlasování probíhá od 1. února do 28. února včetně. V případě, že městská část vyhraje internetovou anketu v hlasování o rákosničkovo hřiště, jsme připraveni najít vhodný prostor pro realizaci tohoto hřiště.